To neuhádnete, jak mě napadlo dnešní téma. Bude to za jízdy, ale protože vysmrkat za jízdy, to je dost blbý, jako zvládnu to, ale nechci to natáčet. A ještě jsem chtěl na úvod říct zase něco k dětem, tak jenom chci ukázat, jak já mám tady poznámky připravený. A tady jak z druhé strany si udělal své poznámky pro tak. Jo? Takže to je na úvod a jdem. Dar tady Staroda, vítám u dalšího videa po zajímavém úvodu. To jsem si zase říkal, co budu ráno točit. No ale nevím, co se stalo, přepadlo mi nějaké nachlazení, smrkal jsem ráno, kejchal a tak. Tak říkám manželce, že už vím, co budu točit, něco bolí mě. A ona, no to je dobrý točit, bolí mě takhle v létě. No jo, ale když je takovýhle debilní počasí, že je chvilku teplo a pak najednou se takhle ochladí, tak to je přesně úplně ta dobrá situace, kdy ta rýma se může objevit, ale to k tomu se dostanu. Jedu samozřejmě do práce, což je taky ideální věc, když člověk je nemocný, tak vyrazí do práce. To určitě znáte, kdo chodíte do práce, ale nebo i do školy, že prostě nejlepší jsou ty kolegové a spolužáci, kteří prostě jsou nemocní a vyrazí tam, aby tam na vás prskali a pak se to celý roznese a pak jsou epidemie v celý práci. Jo. Já si říkám, že proč ty, jo, dneska to bude jako myšmaš, jo, já mám poznámek, ale nevím, jak tomu postupně. Proč neexistují v prácích nějaké jako normy nebo takovéhle pravidla, směrnice, jakoby když je někdo nemocný, ať v tu chvíli zůstane doma. Jako já chápu, že musí být produktivita, že se musí makat, ale už se dneska dělají nějaký sick days, my taky máme nějaký jako sick days, že si můžu vzít volno, jako že je blbě, tak mám pár dní takhle, který si můžu vzít. Ale proč není nějaký pravidlo, že jakmile někdo je nemocný, ať kouká zůstat doma a leží celý den, protože on přijde do práce a pak tam všechny ostatní nakazí. Takže sice jakoby nepřijdu o produktivitu tohohle jednoho člověka, který stejně kvůli nemoci dělá na půl výkonu, ale ještě nakazí všechny ostatní. Jo. Tak já nevím, jo, znáte to, že by to někde takhle bylo? To by mě zajímalo, jestli to takhle někde je. Jo, protože to já bych zavedl vlastně hned asi, jo, kdybych byl někde nějaký ředitel nebo něco. Ale k tomu, jak to je ještě v práci, to se ještě k tomu dostanu. Další věc, co tady mám napsanou, je, že já vždycky, když jsem jakoby ril do svých kámošů ohledně nějakého veganství a makrobiotiky a tak, tak jsem vždycky tvrdil, jak je pak člověk jakoby strašně zdravý, jo? Že spousta nemocí, a to je taky jakoby argument těch veganů a tak, že spousta nemocí pochází právě z toho jedení masa, mlíka a tak, protože to prostě zatěžuje organismus a to já vždycky říkám, jo? Že to maso prostě strašně dlouho se tráví a zatěžuje to ty střeva a ve střevech vzniká, jakoby se vytváří ten imunitní systém, protože z těch bakterií prostě tam pak vznikají bílé krvinky a tak, no to říkám strašně zjednodušeně, jo. Ale prostě střeva jsou centrem imunitního systému, takže když jsou zatížený, tak se to tělo hůř léčí a tak. A může vzniknout jako nějaká nemoc. Takže prostě jsem vždycky jako machroval, jak jsem strašně super zdravý, ale jsem třeba tady kravina, jo. Ono záleží strašně na tom životním stylu, jo. Já prostě tím, jak nespím tolik, a furt nějaký povinnosti, že jo, doma s rodinou a práce a tak, jo, jíme sice jakoby zase makrobiotika, ale rozhodně nejíme úplně dobře makrobioticky, jak by se to mělo. To jedu pomalu, co, protože tenhle traktor já jsem potkal, když jsem vyjížděl, říkal jsem si, no tak to musím zastavit, jakoby ujet mu, abych si pak nastavil jako telefon a tak, abych se pak za ním nemusel plahočit, no, jenže mezi tím, než jsem to nastavil, pak jsem musel restartovat telefon, tak už mě zase předjel, no. No, to je jedno. Takže samozřejmě, jakoby to veganství a makrobiotika je dobrá na to, že je člověk pak takový, jakoby zdravější, jakoby obecně spíš má potenciál být zdravější, jo, že si to jako nezasírá tolik. Ale jako rozhodně to není takový všelék a je to spíš nějaká forma prevence, která prostě nezafunguje. Jo, ale ono to totiž funguje tak, s tou nemocí samozřejmě, což asi tušíte, já možná budu říkat takový jakoby fundamentální věci, co každý ví, ale zase jsem postupem času zjistil, že spoustu věcí ty lidi nevědějí, nebo prostě to možná vědějí, ale kašlou na to, ale to je důležitý. No jak ty nemoci fungujou? To funguje samozřejmě tak, ne, že na vás skočí nějaký bacil, jo. My lidi žijeme s těma bacilama furt, oni jsou buď v okolí, nebo je máme v sobě, v nosu a všude. A vlastně tělo je v permanentní takový dynamický rovnováze mezi tím zdravím a nemocí, že jakoby furt bojujou ty bílé krvinky s těma bacilama, jak je ten geniální seriál Byl jednou jeden život. Jo, tak ty souboje s těma bacilama probíhají furt. Takže to tělo je, sice se cítíte zdraví, ale vlastně je furt permanentně pod útokem těch různých nemocí, bacilů a tak. A ta nemoc přijde
v tu chvíli, kdy se ten organismus nějakým způsobem oslabí, a v tu chvíli jakoby ta imunita je slabější a ne tak výkonná a bacily v tu chvíli zvítězej, jo, prorazí nějaký první linie a dostanou se prostě na ty důležitý místa, kde se můžou začít rozmnožovat a začít dělat bordel. Jo, takže typicky, já nevím, když se takhle zhorší to počasí, jo, že najednou je to úplně jiný prostředí pro to tělo, nebo třeba po kalbě, jo, když jdete někam do hospody a druhý den se probudíte a najednou máte rýmu, jo, protože prostě taková náročná akce je prostě i pro ten organismus náročná. Jo, nebo třeba sportování, jo, když člověk trošku je namocnej a pak jde sportovat, tak to může tím spustit, jo, pak jsou zase jako už nějaký vysportovaný lidi, kteří to naopak jdou ty nemoci vyběhat, jo, to úplně nevím, jak funguje, ale moc tomu nevěřím, že by to bylo jako zdravý, jo, samozřejmě ta nemoc může zmizet, ale to je spíš nějakým hormonálním a prostě takovýma fíglema, no. Jo, takže vlastně nemocný jste furt a pak záleží spíš na tom, jaký vedete život a kdy se nějakým způsobem oslabíte. Jo. To se samozřejmě týká těch rýmíček a nachlazení a tak, jo. Různý jakoby vážnější nemoci a tak ty fungují jiným stylem, ale taky tam funguje jakoby takováhle nějaká harmonie v tom organismu a zdravý životní styl a i třeba psychická pohoda, psychosomatika a tak. Další fundament, jak nejlíp léčit tyhle ty věci, typu nachlazení a tak, jo. Samozřejmě odmítám různý nějaký stopanginy a různý pilule a tak. To jako taky to funguje dobře, jako neříkám, že to je špatný, jo. Ale prostě je to zase z toho makrobiotického pohledu taková jako extrémní věc a není to prostě nutný. Jo, pro takovýhle vyléčení stačí sedět v autě, ne do práce, ale zůstat doma, odpočívat, být v teple a hodně pít. Odpočinek je jasný, protože to tělo, aby mělo co nejvíc energie na boj s tou nemocí, nebo boj na nějaký vyrovnání se s tou nemocí. Teplo je důležitý, protože v tom teple líp funguje právě ten imunitní systém, jo? Proto když máte horečky a tak, tak to tělo se schválně zahřívá, proto aby se mu líp bojovalo s tou nemocí. Takže třeba je velká chyba, i třeba u dětí, když mají nějakou teplotu, tak jim ji sráže dolů. Jo, když to není nějakých 40, 30, přes 39, když už to je, tak už to je blbý, jo. Ale takový ty teploty kolem 38, tak to je úplně ideální věc na to v tom dítě vlastně nechat, nebo i dospělýho. Protože to tělo si tu teplotu přivede samo, přivolá, aby se jí líp prostě nakládalo s tou nemocí. Takže i když vy se zahřejete teplo, tak to pomůže, jo. To i na té cestě do práce, když teďka jsem, tak prostě proto jsem si ani nesundal mikinu, nebo i v té práci prostě v mikině, abych byl prostě obecně v teplejším prostředí než standardně. Já bych tomu tělu zase pomohl. No a třetí věc jsou ty tekutiny. Protože ty tekutiny pročišťují tělo a jak probíhá ten souboj s těma bacilama, jo, zase znáte z Blenu jeden život, jak oni papají ty bacily, tak prostě z toho vzniká jakoby nějaký odpad a to se z toho těla musí vyplavit ven. A proto je dobrý hodně pít, hlavně vodu, protože ta tím tělem fakt protejká. Aby se to dostalo ven, jo, to taky určitě znáte, všimněte si toho, kdo jste si to nevědomil, tak si toho všimněte, že když jste nemocný, ne úplně hned, ale za chvilku, tak začnete pak chodit furt strašně na záchod, jo, na malou. Protože to je přesně tenhle ten jev, že to tělo se zbavuje těch odpadních látek a je i to dobře vidět, jo, že když to teda čurání, když je prostě třeba ne úplně světlý, ale žlutější, tak to je přesně zase projev toho čištění toho těla. Jo, takže podle toho se dá i sledovat ten průběh nemoci, no ale pryč od toho. Jo, takže odpočinek, teplo, tekutiny. A to vlastně jakoby stačí. No. A tohle už jsem říkal, jo, neříkal, ale já řeknu tuto věc. To jsem měl až nakonec, ale dobrý. Jsou i nějaký, když už to mám jakože v tom playlistu makrobiotika, jako skybrovo. Když to mám v tom playlistu makrobiotika, tak jsou samozřejmě i věci, jak to jakoby podpořit nějakým dobrým jídlem zdravým a tak. Spíš tu prevenci a nějaký dlouhodobý jakoby zdravější stav toho organismu. Základ na tu imunitu, to známe všichni, je vitamin C. Nebo základ, důležitá věc. Takže zase ne nějaký pilule, nejsou vůbec potřeba, protože naše samozřejmě i tady naše středoevropská krajina, prostě i tady v Čechách, v Česku, víme jak na to, protože třeba jeden z největších zdrojů vitamínu C je rakitník. Jo, takže pokud chcete se takhle léčit a docela i
ne agresivně, ale jakoby velkou silou, tak na to ten rakitník je dobrý. Stačí zajít do jakýkoliv zdravý výživy a koupit si takovou jakoby lahvičku s rakitníkem, rakitníkovou šťávou. A to se dá pít normálně jak šťáva do vody, to, jako trošku si dá do rakitníku, zalít vodou a pít, jo. Ono to je rozkyselý, ale jakoby dobrý je to, no. Je potřeba ten rakitník ale rychle vypít, jo. To je blbý, že on je, takže se rychle kazí. Jo, takže když chcete jen tak trošku pít, nebo jste na to sami, to je dobrý takový pro rodinu, no, že to pak pijou všichni. Je to dobrý i docela pro malé děti, když to je dost extrémní potravina, úplně se to nedoporučuje. Ale když se to nepřání, tak je to v pohodě, protože jsme taky dávali rakitník. A to strašně bavilo, že jo, protože on je jako na ty kyselý věci, protože je v elementu dřeva, no, to nebudu hrotit. Takže má, takže ty kyselý věci a pálivý ho baví, takže on se toho vždycky napil, pak se poklepal, jak to je strašně kyselý. Ale bavilo ho to pít, takže takhle by se dostával k vitamínce, no. Pak se ve zdravých výživách ještě občas prodává, to je taková specialita. To jsou nějaký divoký třešně, akai, acai se to píše. To jsou nějaký červený třešničky a to je prostě prej nejsilnější zdroj vitamínu C v přírodě. A taky se z toho dělá nějaká taková ta šťáva, která je lepší než ten rakitník, protože není tak jakoby pálivá, jakoby tak kyselá. Jo, i když tam je to vitamínu C hodně, tak není tak ostrá, takže se to líp i jakoby pije, je to sladší. No ale je o dost dražší, nemývají to tolik a není to prostě tady z naší oblasti, jo? Proč kupovat nějaký ze Španělska švestičky, teda švestičky, třešničky, když se dají, já to můžu koukat do kamery, když se dá ten rakitník, jo? Nebo třeba šípek, jo? Takže zase nějaký šípkový čaj, taky velký zdroj vitamínu C, nebo se dá jíst samotný šípek. Z toho jídla je důležitý, jako vždycky, proto je dobrá i ta makrobiotika, protože prostě jsou dobrý jako lehčí jídla. Jo, zase, jak jsem mluvil o těch střevech na začátku, jo, když se léčíte stejně, kolikrát je člověk i víc nemocnej, že už fakt je jako nastydlej, tak ani nemá chuť jíst. To je přesně to tělo, dává signál, že prostě ono to tělo nepotřebuje jíst. Ono potřebuje všechnu energii na ten boj s nemocí. A samozřejmě, když jíte, tak spotřebováváte tu energii na to trávení. Jo, takže jíst lehký jídla. Dobrý jsou, což mi tolik úplně nejíme, nebo je ledině zeleninový, ale vývary různý, jo, i klidně z masa, to je jedno. Jo, ale prostě spíš jenom vývary, aby to dodalo jakoby ty živiny, ale netrávilo se to tak dlouho. A nějaká rejže, prostě jako dietka, no, se hodí. Jeden den to určitě přežijete. Určitě vynechat takový různý ty extrémní jídla, jo, já nevím, ať už alkohol, kafe a tyhle všechny věci, to si prostě odpustit, jo. Když člověk naslouchá tomu svýmu tělu, tak prostě pochopí v té nemoci, že prostě na tyhle věci vůbec nemá chuť, ani na sladký, na nějaký jakoby výrazný jídla, nebo na nějaký těžký ty jídla. Jo, to prostě na nic takového chuť není, tak je dobrý to vyslyšet a zůstat prostě při zemi, ty jednoduchý jídla a hodně hlavně pít. Jo, to mezi jednoduchý jídla, pozor, lehký nepočítám saláty zeleninový, jo, i když to se taky dá jakoby tvrdit, že prostě zelenina je strašně zdravá, vitamíny a tak, no jenže se salátama je problém syrovejma, že se těžko tráví strašně. Takže zeleninu jako jo, ale třeba i podusit si k té rejži a mít z toho takovýhle lehký oběd. Ale jako zeleninový salát vám v nemoci teda taky moc nepomůže. Extrémní způsob, jak to léčit, je půst, jako nejíst vůbec, i třeba několik dní, což nebudu ani do toho zacházet, možná natočím někdy video o půstech. O tom taky samozřejmě něco vím, ale to už jako se nedá moc jako doporučit jako univerzálně. Ty vole, co je? Co stalo? Stojím před nějakým kamionem a vidím velký kulový. Ach jo, no. No a důležitá věc, proto taky možná mě se ta nemoc potkala tak, že třeba je dobrý, to je taky makrobiotický pravidlo, nejíst prostě pozdě večer na noc. Protože když se najíte večer před tím spaním, tak pak to tělo si jde docela brzo lehnout a pořádně se nevyspí, protože prostě ještě musí furt trávit to jídlo a ve spánku se tráví, že jo, blbě, takže pak celou noc trávíte to jídlo, no a ještě když to zkombinujete s tím, že budete jíst něco těžkého, tak to je úplně špatně, takže je dobrý jakoby důsledně nejíst na noc, jo, nejlíp nějak po 6 hodině už třeba nejíst, když to vydržíte, anebo jak se říká 3 hodiny před spánkem, aspoň, a to tomu zdraví taky pomůže. Zajímavá věc k tomu nachlazení ještě, zase další prostě kravy na tohle video, ty vole. Ale tohle věc mě baví, o to na co jdu říct, protože ten průběh té nemoci, a to taky víte každý, ale prostě já nevím, jak na to lidi moc jako nemyslej, že ta nemoc má nějaký průběh. Jo, že nejdřív je přece člověk nemocnej a je v něm ta nemoc a když se to tělo začne léčit, tak přejde do té infekční fáze, to je přece úplně známá věc.
Jo, že prostě nejdřív jste vy nemocný a pak už se začnete cítit líp a v tu chvíli začnete smrkat, prskat, kejchat. Protože ta nemoc se chce rozšířit jakoby dál. Jo, a to vždycky úplně rostu jako to tchýně. Že ona prostě je nemocná a pak přijde za náma dolů za dětma. A my říkáme, ty jo, teď jsi nemocná, ne? To je dobrý, já už se cítím dobře a smrká, že jo, a kašle. A to je přesně ten nejhorší moment, kdy můžete prostě chodit mezi lidi. Proto možná je v pohodě jet do práce ten první den té nemoci, kdy to ještě ve vás, to si sice likvidujete vy sami zdraví, ale aspoň nekašlete a neprskáte tolik na ty ostatní. Jo, ale pak druhý den, zvlášť u té rýmičky, co se je na 2-3 dny, tak prostě další den už najednou to kejchání, kašlání a tak. A to je to nejhorší, co se dá udělat prostě pro šíření té nemoci všude kolem. A to je právě i blbý v tom pracovním prostředí, jo. To je prostě, když sedíte v kanclu a někdo vedle vás prostě furt smrká, tak to prostě můžete si být jistý, že buď budete nemocný, anebo bude vaše tělo s tím zásadně bojovat. Jo. Já v takovýchto chvílích, když se to děje, tak už začínám nasazovat jako nějaký ty preventivní věci typu toho vitamínu C, abych už jakoby předešel tomu nastydnutí, protože vím, že se nakazím, jo, takhle pravděpodobně. No ale v tom pracovním prostředí jsou důležité jiné věci a zase na to prd lidi myslí, ale obecně, jak to funguje. Úplně nejjednodušší věc, když si občas někdy kejchnete z nějaké alergie, tak to je jedno. Ale když kejcháte z té nemoci, když se šíří těma kapenkama ta infekce, tak je strašně zásadní buď kejchnout do kapesníku, ale to taky kolikrát nepomůže, jo, protože se jakoby posmrkáte, anebo když si kejchnete jakoby do ruk, tak prostě hlavně si hned ty ruce umejte. To je úplně nejhorší věc, jak se drží ta nemoc na těch rukách. Jo, nebo když prostě smrkáte, nebo já si tady taky odtínám nos, no, tak to asi taky, až přijel se stejně umyju. A ruce. Tak prostě to je to nejhorší, jak roznášet tu nemoc, jo, že buď kechnete do vzduchu, anebo když si kechnete do ruk, tak jenom prostě jdete psát dál na počítači, nebo pak jdete do kuchyňky, šáhnete na kliku, nebo vezmete houbičku, že jo, na nádobí, což je podle nějakých výzkumů úplně nejzahmusenější věc v pracovním prostředí, je houbička na nádobí v kuchyňce, jo. Takže na tu šáhnete a zase to všude takhle roznášíte. Jo, takže já prostě, jak jsem třeba takhle nastydlej, tak o to důslednic, prostě vysmrkám se, jdu se umýt, kejchnu, jdu se umýt ruce, protože prostě nechci takhle to přinášet na ty kolegy, že jo. Takže tak. Nevím, no, já jsem totiž nevěděl pořádně co točit, no, furt chci natočit nějaký ty promulaty youtuberů, už to mám dobře vymyšlený koncept, takže to udělám. Plus mám ještě na zítra připravenou jednu zajímavou věc, ale u toho musím asi sedět u notebooku, abych mohl trošku surfovat, ale to je docela dobrá věc. To bude taky v tomhle playlistu, Makrobiotika Vegan. A tohle i točím, protože mě teď napsala nějaká paní nebo slečna, jak jsem točil tu makrobiotickou snídaní, tak to asi vygooglila, že se teda ptala na to, jak vařit tu snídaní a že jak to, že nevařím kaši se zeleninou, ale na sladkou, že to podle makrobiotiky nejde a tak, tak jsem jí tam k tomu něco psal. A slíbil jsem, že natočím nějaký video o nějakých rychlejch snídaních makrobiotických, tak to taky přijde. Ale tak mě napadlo, že vlastně tohle tam do toho playlistu zařadit můžu taky. Tak jo, to bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Jo, ještě důležitá věc, no jo, tak to jsem chtěl dát na začátek, to jsem zapomněl. Díky Pavlovi Novákovi, Stigurovi s novým avatarem, který se mi moc nelíbí. Ten předtím byl lepší. Tak děkuju za hype v jeho videích, že jsem ho tak vytriggeroval svým videem, že musel na to natočit video krátký. I ty jeden staroido, já ti dám, bude válka 1v1. On už mě zmiňoval v nějakých streamech, ale to je 4hodinový stream, tam to nikdo moc nenajde, ale tak v tom videu to zafungovalo líp. Takže vítám i nějaký nový odběratele, který díky tomu přišli, jeden zase odešel mezi tím, no, takže to je vždycky tak. Takže i proto točím tohleto prostě pitomý video, abych jakoby trošku vyvážel ten hype, že vlastně že to není vždycky jako strašně moc sofistikovaný. No ale třeba jste se něco dozvěděli, můžete, pokud máte nějaké zkušenosti s nezbednýma kolegama, který na vás prskají v práci nebo ve škole, tak určitě napište, jak to řešíte. Pokud jste se něco dozvěděli úplně novýho, tak to můžete taky zmínit, jo. Určitě jste neznali ty třešničky Akai. A tak. Tak jo, to by bylo všechno. Ani to není, jo, tyhle 20 minut. O takovýhle blbosti mluvím prostě 20 minut. Tak jo. Takže se mějte a uvidíme se zítra snad u toho videa, který zase mám plánovaný. Já když si to plánuju, tak to pak kolikrát nevíde. Ale jo, tohle asi jo, to mě bude bavit. Tak jo. Tak čau.